No a teďka tam nejsem já. Ty píš to píš. Takže tohle začíná dobře. Každopádně, vítám vás u nového videa. Cože? Hello guys. Hello guys. Dneska se speciálně, jakož už nějakou dobu nevyšlo video, tak jsem to chtěl dneska oslavit. Samozřejmě na začátek se omlouvám za to, že nevyšly videa, moc mě to mrzí. No je to čili, jenom zapomněl zveřejnit. Dneska nás napadlo, že uděláme naprosto originální věc a budeme hodnotit house tour českých známých osobností. Nevím, kdo to jiný dělal, myslím, že nikdo nebyl. Rádě, úplně první věc, na kterou bych se chtěl podívat, je to kam to nemůžeme tady tohle vyndat. Tady tohle nevlastní nějaký specifický člověk, ale přesně jak říkáš, je to Lighthouse. To je ten nejdůležitější house tour ze všech. Já tak jo. Viděl jsi ten dům exteriér. Mně přišel, že byl strašně malej, jako nad nějak, kolik tam bylo, 10 lidí nebo? No, 8. Nebo 8, je, pardon, já jsem se teda díval na Lighthouse, já znám každý detail. Crew, že jo? No jasně, bylo jich tam fakt hodně, na to, jako ten barák byl hezký, kamo, když se pojedeš třeba zvenku. Je, celová zítka v pohodě, jako, má tam i nějakou zeleň tam mají. Je to i, přesně, počkat, no a je to strašný. Přežím kamerovým systémem, To jsou hrozný detaily. Hele, Ještě tam byla nějaká zahrádka, už no, tam jsou s ním lidi. A mají tam dřevo, to cením, to znamená, že tam někde pálí dřevo, já jako miluju oheň, takže pokud mají někde oheň, tak mua. Jasný, takže tady je takhle vchod. O ne, víš proč, oni kamo, to nejspíš bylo parkoviště, oni tam dali to natáčecí crew. Takže nejspíš jasný. Tam neměli místo, tak to je blbý. To je trošku zrujnovaný, no. Mimochodem, kamo, líbí se ti tahle zeď, nebo lidi, jako co si myslíte, on mě přijde reálně, jak je to takový ten zrazlý efekt. Není to můj styl, já nevím proč, mě přijde, že to vypadá... Kdyby to bylo dřevěný, jak je to lepší. Přesně, kámo. A to je čistě moje preference, jo? Jo, přesně. Okay, trampolína. Kamo, zahrádku a trampolína, tohle fakt je pěkný. Jako... Jenom, ale ta zahrádka mi přijde taková trošku nepraktická. Je to divný. Že tam nemůžeš jít úplně kam chceš, kudy chceš. Ne, taky na cvičení jogy. Nebo já nevím, jako... Spíš jako na, třeba na svatby, víš, svatby bych jo. Tam dělal a takhle, ale jako na chillování, na zahrádce, to ale ten, ne. Ale ten altánek je pěkný, jako to na druhou stranu, jako některé věci tam nedávají smysl. Tohle je hezký, kámo, tohle je v pohodě, tohle je v pohodě. Ale některý přesně jak říkáš, jako že utratili peníze jenom, aby utratili peníze, že tam není... Jasně, houpací síť, vajíčko, ne, na chill se to dá asi, na chill ne, se to je dá. To v pohodě, ale víš, co mě fakt přišlo divný u tohohle. Jako, kdyby jsme tomu měli bazen. Něco dát, bazén, ukaž, jak je velký bazén, kamo, to je pro mě důležitý, kamo, když máš velký bazén, tak prostě je malej, kamo, to je malej bazén, kamo. Tak budem štěmit baráky třeba za 30 milionů, ne, je to drahý barák, jako tady tohle je fakt hezký barák, a kamo, má to i ten biotop, nebo jak se tomu říká? Co to je za jezírko? No takový to plavací, ne, jako takhle, asi kdybych měl ty peníze, bych si to asi postavil jinak. Jako asi by nevypadal takhle, kamo, to vypadá, jako přiznej, když se podíváš na to, na tu zrezlou část, je to tam nesedí prostě. Je tam toho moc, takový přeplácený, ale já teda mám... Na to, kamo, když to vypadá fakt, to je hnusný, já nevím proč, každopádně, já nevím, jestli bych tam vydržel 3 měsíce. Protože to je barák, to je rodinný barák třeba pro 4 lidi, jako pro, že jo, pro 2 děcka, pro 2 dospělí. A oni tam byli třeba v 10 namačkaný celý den. Je to hezký dům, ale je fakt malý. S těma lidma je mnohem hezčí. Jako, myslím si, že mohli vzít trošku větší barák, jako, no a ty pokoje. To se nedá hodnotit, protože my tady nebydlíme. Provizorní setupy, no. Vypadá to hrozně, jako, ale tak když tam bydlí měsíc. Ale měla světýlka, já pro mě jsou letky plusový body, to je pravda. Jako je super, že všude brutální bod, ale světýlka, kámo? Světýlka zachrání úplně cokoliv. Já teda rozhodně nevím vůbec, jako když se řeší bordel, já vůbec nevím, jako o čem mluvíš, jako já třeba tady všechno má svoje místo. Každopádně, kam ho dáme? Já nevím, jestli Cčko mi to nepřijde, kámo, někde mezi Cčkem, Dčkem, jako reálně. A asi můžem klidně dát to Dčko, ale... Je to první barák, takhle, já zase nechci, asi to možná posunu, já necháme za ním Dčko, jako mě některý když asi tam fakt jako nic moc, za to, jak je to drahý barák, protože to muselo stát třeba 30. Rozhodně drahý. Tak jako nic moc. A dobrá, každopádně. Pojďme teďka na tenhle barák, jsem se těšil, tyjo. Já už jsem viděl něco z Instagramu. Taky jsem viděl. Ale nikdy jsem ho moc neviděl. Takže počkej. Co je tohle za síť, mi vysvětli? To podle mě to tam mají jako trampolínu, ne? Nebo na chill. Okay. Okay. V pohodě. No počkej, mě zajímá... To umístění u moře, tomu přesně, dává to moc. Je pro mě, to je 2 týdny nahoru. Protože vezmi si, že oni vylezou z baráku a mají hned před sebou jako soukromý pozemek. To je mega, to je fakt jako hezký. A že máš i venkovní posezení tady. To není to turistický místo, že tam nemáš hromadu lidí, máš tam jenom těch pár lidí, co bydlejí okolo tebe, víš co? To Chorvatsko je tamhle hrozný. To jo, no, tam máš... Tak jako úplně, jako čas od času tam asi přijde nějaká jachta, ne, jo, nebo něco. Asi to budete muset přežít. Je naštvé. No, bude hrozný. Určitě ani tam se doma nějaký altánek, ne ještě? Nebo posezení. Jo, to se možná potom podíváme, protože tak pojďme se podívat. Jako zvenku je, nevím, ta barva není to zlý popravdě. Na to, že to je jedno, jako v podstatě jednobarevný, máš tam jenom takovou bílou a šedou, tak je to docela hezký. Je to není to sladěný špatně. A pojďme nějakou
Dobrá, jako by mě se tenhle barák objektivně líbí. Pojďme nějakou kritiku, jo. Ať není to všechno jenom pozitivní. Musíme každý. Mimochodem, proti nikomu nic nechceme říkat negativního ještě na začátek, než začneme kritizovat. Je to malý, že? Je toho jedno malý. Ale zase je to. Já zase beru, je to chatka. Takže ty tam netrávíš hodně času v tom. Přesně. Takže ty se tam jdeš vyspat a uvařit jídlo. A potom přesně můžeš u moře být. Já si říkám, že s dětskama chceš možná trošku víc místa, když máš dvě děcka. Když jsem třeba na dva týdny, co? Já právě, no, jako říkám si jenom, že to tam je takový. Je to útulný. Je to útulný. Plus vlastně i Erik na storíčkách vím, že řešil, že neměli kam dát troubu. Že prostě mají troubu a doslova tam není kam umístit. Takže prostě se jim musí vzdát. Jo. Ale už to vlastně už řešíme maličkosti, ale zase na druhou stranu jako. Jako barevně je to tam v pohodě. Je to hezký. Jako, mám... Je to můj styl. Jako mě tady tohle vůbec nevadí. Jo, je to takový nenásilný. Pohodě. Všechny strany se dají. A ten ostrůvek je to hezký, že tam, že tam narvali. Zase jako na to, jak je to malý prostor, nemyslím si, že ten ostrůvek tam úplně sedí. Víš se, protože to se většinou dává do velkého prostoru, když máš jako ostrůvek, ale zase na druhou stranu oni nemají vůbec kuchyň na k týzdi, že? Takže tohle je jediný, co je kuchyň. Pochopil. Tam bar, jasně. Jo, a z druhé strany bar. Je to hezky vyřešený. Je to hezky vyřešený. Ne, jako a kromě, přesně, kromě toho, co jste říkal, kromě té trouby mají to fakt hezky vyřešený. Což je škoda. Trubu, no. To je škoda. Kdyby tam byla ta trouba, kámo, tak. Myčku, kámo, v takhle malém, to je hodně dobrý. To jo, no. Za mě myčka je, to je 90% baráku. Já bych byl bez myčky, kámo, já už v životě. Bylo jenom s myčkou. Kámo, nám se tady pokazala myčka, já jsem měsíc nebyl schopen umývat nádobí. To bylo fakt těžký. Prostě, ne, jako samozřejmě umývali jsme, ale bylo těžký to bylo. Počkej, teďka jsou teda v druhém patře. To jsem pochopil. Ne, teďka jsou v koupelně. Okay, takže koupelna. To je od té baráky, od toho hlavního prostoru napravo. To je pěkný, to je pěkný. Je to udělaný v takovým tým moderním stylu celý. Je super, že tam mají zrcadlo. Kamo, černá sprcha, to je hezký. Černá sprcha a zrcadlo. Zrcadlo jsem to prostě... dělá strašně moc, když máš malý prostor. Pojď na to. To zrcadlo ti to fakt zlepší. To je v pohodě. A koukat se na sebe ve sprše, já mám o tom. Černý záchod. Já bych strašně chtěl černý záchod prostě v baráku. Jako to je zlatý lemování. Dobře, to nevím, jestli je potřeba. Jo, jasný. Dobrá, takže teďka tady je ta hlavní část a na pravé straně byla ta koupelna a na levé straně mají udělaný pokojíček asi pro děti, že? Tohle je ložnice pro děti, jasný. Je tam takovýhle palandy, to je taky hezky vyřešený, to vypadá tam pohodlně. Jako máš výhled na to moře, dá se to. Jo, výhled na moře, to je prémiovka, tyjo, od paní. Jo, a tady mají ten poslední pokoj, že? To je na té pravé straně ještě. Je to malinký, muselo ale... to být brutálně jako drahý z toho hlediska, že to je v Chorvatsku, že? Jako najít tam pozemek, to jsem se díval, to je peklo, takže... Jo, já si říkám, jako za to, jak je to malý, tak je to řešený fakt dobře, jo. Nevím, líbí se mi to. Je to ale je to vkusný. Je to celý vkusný. Není tam daný nic jako co by ti vyloženě vadilo, není. A zase to nerozpilo. Je to takový hodně přesně. Na jednu stranu je super, když jedeš na dovolenou k moři, tak chceš nebejt rozpilovaný tím, že tam musíš uklízet, a že se musíš starat o velký prostor a takhle, že z tohohle ohledu je to zase jako win docela. Jasně. Nemají žádný jako drahý blbosti třeba na zdech, že jo. Mají to tam není, kámo. Nemaj... To si říkám, že je skvělý. Kamo, pěkný barák. Ačko nebo Sko? Jo, já jsem přemýšlel spíš Bčko, ale je to malý, kámo. Je to malý. Jako já zase snažím hlodit jako ze svého ohledu. A my jsme fakt rozmazlení, počkej, to uděláme jenom takový jako malý obličej, tak teď to bude. Ok, můžem dát Ačko. Dáme teda Ačko nebo Bčko, uvidíme, když tak to potom přesuneme, já potřebujem větší sample, protože já vůbec nevím ani do čeho teďka jdeme. No jo, nemáme moc velký ten, no, rozlete. Hele, tak aby to bylo fair, pojďme zjedit nějaký náš barák, kamo. Lidi, vy se většinou už těhle baráku vidíte, takže tady to jenom půjdeme narychlo. Jak na tebe jako působil tenhle barák, kamo, jako tady tohle mě přišlo fakt hezký, jako to, nebo to mimochodem mramor, to byl nějaký fejkový. No jasně. Kuchyně a obyvák byly docela dobrý jako společný prostory. Myslím si, že tři lidi tam byli jako takový, jo, docela tvrdý limit. Jako, da, jo, přesně. Víc lidí by to už fakt nezvládlo a i tak docela tam byly problémy jako s akustikou, s soukromím. Ne. Já jsem měl skvělý pokoj. To se tam stalo, tam vybuchlo. Kamo, to máš ale v pohodě. Teďka já tady mám, jenom tady teďka mám, nemám teda větší bordel, to bych neřekl. Jo, hele. Jsme měli věšák. To byly tam dvě koupelny, to je skvělý, to bylo nice, designově pěkný, nebyla tam fakt dobře řešená akustika. Ta akustika byla hrozná. Akustika byla příšerná, což jako pro tři youtubery je fakt špatný. To jako... A ten můj pokoj byl fakt malej, jako já mě to nevadilo. Světilka jediná. Jako já jsem tam neměl postel, takže bylo v pohodě, já jsem spal na gauči lidi po první třeba tři roky. A ono se to dalo, úplně v pohodě. Na gauči, jo. Jako myslím si, že trochu moje záda teďka z toho trpí. Ty museli milovat se, jo. Ta terasa tam byla dobrá, na druhou stranu ty ji prostě nevyužiješ. Jo, my jsme vůbec nechodili, že? Ne, ale já věřím tomu, že někdo, kdo má tuhle terasu, jakoby, řekneme, že my jsme youtuberi, jako co bychom tam dělali, ale myslím si, že obecně ani lidi by tam nešli na kávu, protože jo, podívej na to, protože ty to jsou jediný, co vidíš, že na fotbalové hřiště, což nevidíš, že tam žvou furt děcka, to tě taky jako úplně nedělá ti to radost. A druhá věc je, že vidíš na svého souseda, který si tam dává kávu, takže no, on vidí na tebe. On hlavně vidí na tebe, přesně, a on je ten alfa samec tady v téhle situaci, že jo, protože on má ten barák prostě postavený tak, že se jako víš to, ty máš jenom takový malý balkonek, protože tam lezl. A ještě jak to bylo propojený z obou stran, tak to oddělávalo tu útulnost toho, že tam můžeš někam sednout do rožku a takový spíš průchozí chodba. Ale pořád to byl dům v Praze, a jako byl objektivně v Praze, že jo, byl to někde na Chodově, což jako prostě
je dobrý zase, jako dům v Praze je docela vzácná věc. Bylo to pěkný. Zase Kuba měl velkou místnost, moc se tam nedalo parkovat. My jsme kávovar, to byl skvělý. Kámo, ten kávovar byl, to byl skvělý kávovar. To byl nejlepší kávovar, co jsem... Nemůžu, že by mě tam fakt až na tu akustiku cokoliv vadilo, jako v tom domě. Jako... Nebyl hnusnej. Jako takhle, kdybych v tom bydlel sám nebo jako s rodinou, počkat. Já tam nechci dávat jako Kubu. No, ale byl to jeho kanál, takže. Okay, dobře. Tomuhle bych dal určitě to není Ačko, kámo. Já si fakt myslím, že měl svoje mouchy a jako, nevím, no. Měl. Ten plus jako, víš, prostě není to u moře, jako. Nevíš teda do stejného týru, není jako. To u moře, já jsem zvědav, jestli něco dáme do Eska, musíme zase něco, jako uvidíme, možná na nic nenarazíme, jako v tom Esku. Lidi, mimochodem je strašně málo house tourů na české scéně, to je další, co jsme si uvědomili, jako je tam pár, ale přiznám se, že moc lidí, moc se v tom nevyznám. Každopádně od Pims. Early od Pims, tak natočil svůj bit tour nějaký jako takovej penthouse. Počkej, tak půjdeme úplně od začátku, takže tady tohle bit, tohle není barák, to je asi dobrý říct. Budeme to všechno zrychleně dávat? Jo, vidíš toho víc v krátkém čase. Okay. No. Jako... Okay, má tam umění, to je dobrý. Dá to se to, vždycky, je to pěkný. To ti vždycky přidá jako hodně to. Tady to je takový trošku prázdný, ale zase jako ložnici chceš prázdnou. No, jde vidět, že to ještě nemá úplně zabydlený. Mm-hmm. Teda, nechco, teda možná to už měl, ale co jsem pochopil, tak se tam teprve nastěhoval. Protože přesně máš tady jako spoustu věcí po zemi. Ale každopádně tohle je fakt pěkný byt. A mimochodem to v Brně, to já cením, to je plus pro mě, kamo. O týr nahoru se u mě posouvá, takže bude těžké. Dobře, kamo, vidíš tam na svůj oblíbený kostýlek nebo co to je. Potom vidíš na Vaňkovku a na ty bezďaky. Jako to je jediný co, je to hodně taková jako, já to teďka strašně hitím, ono je to v pohodě, ono je to fakt jako pěkný výhled, ale jsi jako na hodně rušný ulici. To je asi možná jediná věc. Jsi zase vysoko. Ale zase jestli vidíš, tak on má všechny jako kdyby zamlžený ty okna, což na jednu stranu je to škoda, na druhou jako jsi za to rád, protože přesně tam strašně moc baráků a všichni by jít do toho čuměli. Ale ta terasa je fakt nádherná a hlavně tohle jenom jako ten bok té terasy, když potom se podíváš, to už se přiznám, že jsem... Tohle je jeho pokoj, tohle je nějakého jako asi studio nebo... A tady to má pěkně vyzdobený, jde vidět, že... Malování na zeď je super, když jako seženeš někoho, kdo to umí udělat, je to hezky, tobě custom, Charlie's Factory, okej. Okay. Vidíš, že jsi to udělal vyloženě podle sebe, že? Jo, má to trošku docela ducha, bych řekl, jo, jo, jo. Vůči tomu člověku přímo má tam přesně jako věci, co má rasa prým židle, ale to třeba... Žiserská, nevím. No to já nevím, jako některé věci jsou jako zajímavé, ale jako proč ne. Tam rozpisové tabulky, já nevím, já jsem vždycky... Jako jsou tam holý zdi. Já jsem vždycky říkal jednu dobu, že budu mít, ale to vždycky používáš týden a potom to přestane, že se používá. To je pravda. Já nevím proč, jako, ale je to pěkný, že je to aspoň vyplněný trochu. Snažím na prázdnej zdech najít tu krásnou funkčnost toho, že to nerozptiluje, zároveň si říkám prostě nějaký letky, nějaký obrázek, já to mám rád, jako, zase jako mám rád prostě to úplně plnou. Vana v pohodě, to je velká vana, kamo, to je ta správná velikost, a nebo je malej, jako, jaká kamo, plot bys má třeba 150, ne, ne, nevím. Ne, to je fakt dobrá vana, je. Málo toaleťáku. Málo to, ale děkuji, tam má. To je to bod dolů. Každopádně okay, ta hlavní divák. Část je, co jsem pochopil, jo, tady máš tu ten výlet, je pěkný. Okay, velká terasa. Ale jak říkám, no, ty jsi, nejseš dost vysoko, není to jako AZ-ko, kde máš prostě, když jsi v nějakým 25. patře. Budeš mít hodně bordel z ulice, ale to zase nevadí, jako mě to třeba nevadí, jako když večer třeba tam na sebe pořvávají, já se cítím, že jsem jako součástí té energie, jako že nejseš... Není to moc zařízený, to je jediný, jako co je vidět, že tam asi bydlí krátce, no, že tam jako... Je, ten gauč, že a tak. Málo nabytku, je tam takovýho hodně jako nevyužitýho prostoru. Jako ten byt má pěkný rozmístěný, no. Jako zase ono se to blbě hodnotí, jestli to jako chtěl narychlo ukázat. Kočka. Ale to je v pohodě. Tady vidíš, tady máš třeba pěkně udělaný ten ostrov. Máš fakt jako prostor, pěkně ho zaplníš. Jo, okolo něj chodit. Tady tím, že je tam celkově hodně prostoru, no. Jo, jako to se nedá. Dobrá. Kam dáme? Možná Cčko, já nevím. To ta nezařízenost tomu trošku jako Kamo, my jsme to měli hezčí. Jako... A teď všichni budou úplně rádné, úplně rozjedou. Na druhém sobě, pochopitelně, jo. Jasně. Jasně, my máme nejlepší vkus jako na baráky. Což mimochodem pojďme se teďka pojede na další. Hele, oh. Cčko, jako rozhodně to bylo hezčí než Lighthouse a bylo to jeho, že jo. Můžeme to dát na BC. Mně se líbí, jak vůbec nerespektujeme ty listy, že si to dáváme prostě jak chceme. Hele, trochu to namočíme do toho Bčka, ale ne moc. To už úplně random. Ne, trochu to namočíme do toho Bčka, ale jako není to. Je to značně daleko od Lighthouse. Jako to je náš cíl hlavní. Každopádně, půjdeme na další. Tady tohle, ty jsi tady byl několikrát. Byl jsem tam na návštěvách. Takže už máš nějakou představu, jak jsme to vypadali. Jo.
Camaro, to bylo skvělý auto. Půjčený. Bylo půjčený, ano, flexil jsem s půjčeným autem, máš nějaký problém? Pořádku, ale to je bez youtubera moc běžná praktika. Každopádně, ten barák nebyl hnusný, byl pěkný. Ale... první ten bordel tam. Měl jsi tam hodně místa. Takhle, jako, že... bylo tam, to nebyl fanart, to bylo něco jiného, to se vám zdá. No tam hodně skladového jako prostoru. No. Ten vchod, bylo to v pohodě. Ukazovali jste tam garáž v tom hosturu? Jo. Ty jste měli fakt giga bordel. Ne, no, ano, měli, ale já jsem do té garáže nalezl. Já jsem tam toho moc, nebudu se k tomu vyjadřovat, jo, tady tohle už byla zavřená kapitola, bylo to tam hojné. Myslím, že to mělo fakt strašně podobný vibe jako ten náš předchozí house tour, jenom to bylo větší. Jo, bylo to prakticky stejné, no. To je. A mělo to bazén. To je pravda. Jako takhle, půjdeme na ty hlavní části, jako ta zařízenost tady byla nulová, jako my jsme tam bydleli jeden rok, takže... Jo, bylo to takový... Nebylo to hnusný, jako špatně vybavený na to, že jsme tam byli tak krátkou dobu. Elektrické rolety jsou plus, to rozhodně. To bylo strašně dobrý, to mě chybí. Tohle je hrozný, tohle bylo, já nevím, kdo vymyslel tu mikrovlnku, já jsem v tom se snažil vždycky něco vařit, to bylo... nepoužitelný. Vařit v mikrovlnce? Teda. Ty nevaříš v mikrovlnce. V mikrovlnce a troubě samozřejmě. Jo, tady je garáž. My jsme ji moc neukazovat. Ne, blurnem to. To je 10 z 10. Blurnem to, tak to se ti zdá. Kamo, vyhodil bych možná jsme tam párkrát dali nějaký, a mimochodem tohle nebyl jako smíšený odpad, to byl střízený třídenní odpad, jo. My jsme ty plasty prostě rozdělovali, protože jsme to chtěli třídit, ale my jsme neměli kde třídit. To bylo strašně těžký. Vonělo, kámo. Jdeme dál. Co mi tady přišlo fakt divný, je, že když jsi byl v bazénu, a obzvlášť oni nás tý čtvrti fakt jako všichni znali. A když jsme byli v bazénu nebo v sauně, nebo jsme celkově byli venku, tak všechny tyhle baráky se jenom tam dívali. A ještě ten plot byl průhledný, takže tam taky, když třeba děcka šli okolo, tak prostě nás celou dobu čuměli, třeba hodinu. Okej, ty jsi tady měl... Já znal trošku bordel, ale bylo to pěkný, kamo, tady tohle bylo fakt pěkný. Jo, měl jsem tam postel. Prostě nádherný kvalitní studio, fakt drahý studio, že jo, výbava, to bylo tak půl milionu, tady tohle. Hezky uklizený se to tam měl, musím říct. Jo. Na ten house tour fakt je vidět, že jsi dal záležitosti. Já jsem se připravil, já si vždycky připravuju, kámo, na videa. No, každopádně, hlavní část, co tady bylo super, bazén, byla tam sauna. Sauna, kámo, za mě. Do bazénu jsem moc nechodil, spíš do sauny. Byl jsem v ní málo, v té vyšší sauně, ale pokaždý to bylo super a musím říct, že sauna to rozhodně posouvá o jeden týr. Jako jo. Za mě, já jsem uchyl na saunu, já fakt miluju saunu. Kdybych měl možnost se saunovat každý den, tak to dělám. A jako... Byla dobrá ta sauna. A hlavně tady bylo ještě topení, takže v zimě, když prostě chtěl vyhrát tu mezimístnostku, tak nebyl problém. Nebyl to takový šok. Jo, ne, jako... Dobrý, výborný to bylo. Fakt plusový body. Mně se to líbí, mně se ten barák líbil. Dal bych tomu... úplně v pohodě Ačko nebo Bčko, jako... Jo? Je ta sauna pro mě jako mega rozhodující a za staré to mě musíte brát trošku z rezervou. Jo, sauna byla dobrá. Protože sauna je pro mě jako fakt to, já bych neměl problém to dát do Ačka. Není to Esko, není to takový ten jako fakt prémiový barák, který jako bych si řekl, tyva, to má duši, je to prémiový, zároveň praktický. Ale byl fakt hezký. Tak máme tady jedno krátký video. A tady Carlose Vemolu, dámy a pánové. Ten věřím tomu, já nevím, má vkus na auta docela dobrý, tak si říkám, že by mohl mít dobrý vkus na bydlení. Uvidíme, kamo, soška. To je, okay. To je skvělý, kamo. Jako... Jasně, on lvi, že jo. To je asi jako... tady uvidíme hodně, jako, neříkám zbytečných věcí, ale takových jako... Zvíře. Mhm, okej, okay, Hummer. Počkej, mi tady nejde malé na auta, nás tady zajímá barák. No, ono, já jsem si zopadl rychlý, to je krátký video, kámo, takže bych byl opatrný. Má tam aligátora, automatický vysavač, to už teďko jako je minimálně Bčko. No, taky... Žraloky malý. Okej, okay, jako proč ne, kámo, jako... To už je stylový, kámo, wow, to je Murena. Takhle, je to hezký, jako já jsem vždycky chtěl být velký akvárko a nevím, jestli bych se to dával teda žraloky, ale... Hodně zvířata má. Je to hodně bílý, kámo. Hodně černobílý, to jo, ale jako asi to má rád, jako... Ne, relativně to funguje, jako... Jo, já bych spíš řešil jako obecně, jako jak to působí, jako ta černobílá má být taková jako minimalistická, futuristická, že... Mně to působí trošku jak špital prostě, jak je to barevný, jak nebarevný. Je to hodně jednobarevný, no. Mám barevnýho McGregora, okej, okay, pana podnikatele. Je to hodně černobílý, no, je to hodně. Třeba ta kuchyň, ale jako ta kuchyň je hezká. Jako to s tím mramorem, jako jo, je to dobrá kombinace, ale když máš přesně bílý zdi, bílý podlahy do toho ještě. Víš to, pokud nejbarevnější v tvojí kuchyni je dezinfekce, tak je to je trošku... Je to špatně, že? To takový, ty vole, jako mírně bezduchý, ale... Hej, jako asi je to dobrý na soustředění, má tam saunu. Okej, okay, tohle to je dobrý, to já beru. Kde jí proboha má sauna výřivku, to je v obyváku? Já jsem si říkal zase, že máš všude ty bílý kachličky, jako je strašně bílý ten barák. To jo. Ale
Já teďka nevím. Já, ono to podle mě ne, to bude to vedle. To je hezký, to bude podle mě nějaká koupelna. Vypadá, že ještě to nemá dodělaný, že to má nějaký obrazy na zemi. A to je všechno. No, to bylo fakt krátký, to je škoda, ale ten barák jako nevypadal zle. Jako ty bílý kachličky všude, je to... On toho tam ukázal strašně málo, mi přišlo z toho domu. Blbě se to hodnotí, že? Jako neukázal tam přesně, kde má toho aligátora a já, jestli si to pamatuju dobře, tak on jednu dobu měl jako tygra. Kamo, s tím, jak málo jsme toho viděli, Cčko. Jako rozhodně to bylo lepší než Lighthouse, kámo, ten Lighthouse prostě. Jo, jako Cčka mi přijde takový rozumný. Cčka v pohodě, že? Tak jo, pojďme úplně na poslední. Oh yes. Kamo, na tohle jsem se těšil. Dominika Myslivcová, můj bože. Růžový vodíček. Není, musíme vám to vysvětlit, tohle bylo hodně známá influencerka, ještě předtím, než influencerství existovalo, bych řekl. Byla na Krauzovi, byla, ne? Myslím, že byla u Krauze. A prostě to je legenda, já jsem si je to legenda, určitě znáte. No, je to rozhodně barevnější než třeba Vémolův bejvák. Ale tak jo, tady máš normálně chodbu. Jasně. V pohodě, náhodou, tohle je v pohodě. To jde. Je to takový jiný, jako mě zase je tam nejbarevnější koření, ale hej, v pohodě. Je to zase hodně, že? Kuchyně zase, jako je to ty černý plošky. Ale když tam nemáš žádný barvy a nemáš vůbec nic jako ani ozdoby, tak ono začne být strašně prázdný, že? Takový bezduchý. I prostě art je černobílej. To takový, kam začne to být strašně depresivní. Je nice, s těma šutrama, to je dobrý. Ježišmarja, tohle, přece si tohle si otevřeš třeba ve Starbucksu nebo v nějaký kavárně. Fakt chtěl. Jo, já taky, strašně. Skvělý. Ale je to růžový, já to chápu. Jako... A není to zase taková brutální. Není, tohle v pohodě, ale zase je to hodně takový bílý a do toho jenom ta růžová, je to... Ale tak jako to, co bys tam chtěl, to, ne? To dlužní se za mě v pohodě. Kámo, ten záchod, okej, okay, tak to je fakt tohle bude náročný. Já jsem tomu chtěl dát... To je japonský záchod. No přesně. Já jsem tomu chtěl dát Dčko, ale kámo, nebo Ečko, ale teďka nevím, kámo, to teď říkám na rovinu. S-tier, kámo, pokud to má, nemá tam saunu, ale ty vole, japonský záchod je S-ko. Hele, na to... Strašně moc kosmetiky. Na to upřímně, jak moc, jako se prezentuje, že je růžová, tak nemá až tak růžový barák, což mě překvapilo. Teda as... No už to upustila, neví, ale jako nemá hodně věcí růžových. Ale není to jako, okej, okay, tak jo, tak jo, tak nic, ale to kámo, je to zase, tohle je jako ten, ne, ona z jedné místnosti udělala klozet. To je poš. Je to tak? Mm-hmm. Proč ne? Na druhou stranu, jo. Dobrý, zvládli jsme to. Tak jo, každopádně, kam dáme tady tohle? Dominiku, není vedle to... Vedle Lighthouseu. Já bych to vedle Lighthouseu. Jako protože není to, zase, není to Alligator level, kam. Jo, Alligator je dobrý. Tak jo, lidi, zvládli jsme to. Nádherné video, možná trošku delší. Můžete nám napsat nějaký tipy na další house tury, můžeme to rozšířit, ten Lighthouse, teda Lighthouse. Lighthouse můžeme rozhodně jak je rozšířit. Jestli víte o nějakých dobrých house tourech. Samozřejmě je to náš názor, doufám, že nás nesežerete za to, máme vás moc rádi. Je to objekt, je to jediná pravda, jestli si myslíte něco jiného, tak tam se mýlíte. Jo, easy. Ahoj. Čauky, mňauky.